Tímto ošklivým podchodem jsem procházela celý svůj život. V nedostatečném žáru rezavých industriálních světel jsem dennodenně obcházela kaluže moči a chlastu. Na severním konci rozbitá mřížka, do který může člověk nohou propadnout. Jednou jsem to viděla. Je to zanedbaný podchod, kde je street art urputně perzekuován a neustále zamalováván. Dne 15.12.2022 jsem se pokusila na zdech této veřejné infrastruktury náležící městské části mýho trvalého bydliště rozvěsit sérii tématických fotek. Přitom, co jsem lepila 8. plakát, mě zastavila starší žena, co si to myslím, že tu dělám, že se to tady snaží udržovat v pořádku a že jim to tu ničím. Zavolala na mě policii a dlouho mě pronásledovala. Konečně mě opustila po tom, co mě přes telefon popsala. Tak jsem chvíli čekala a po 10 minutách jsem se vrátila. Kleslo mi srdce. Všechny plakáty byly pryč. Na zemi zbyl jen jeden, roztržený.